Vítáme vás jménem obecního úřadu Příšovice. Buď to zdravé! Ráda vás vidím, pane starosto! Ráda vidím! Vítáme vás v Příšovicích. Tak děkujeme, děkujeme! A budu podepsat do kroniky. Fotografie, kronika. Všechno bude. Tady máme krásný kroj turnovský, pane starosto. Tohle je turnovské, to je turnovské kroj konkrétně. Ale tady je pěkný. No, podívejte ty ponožky. Mě tyhle ty ponožky. Se mnou byla i z toho starostka na nádraží, nic takového neměla. No, no tak, hele, to my jsme to, tady to občanky naželili, naškrobili a vytáhli. Hele, a taky tady máme krásný prapor sokolský. Sokolky a krásný prapor hasiči. Je otočíte se. Všechno prohlídněte, všechno prohlídněte. Podíváme. Jo, mají tam. Pak to osvobodili, že vám ho nesebrali. Máme 20 denní. Ježiši, no tak hlavně. Teď je to v tomhle tomu je to smutnější. Uděláme nějakou hromadnou podpisu. Jo, uděláme, uděláme. Už jsme rozdali. Ty chceš u auta, no tak dáme, my jsme všechno rozdali. Jo, tak kdo se chce fotografovat? Počkejte, nesmíme zapomenout na to naši krámy, kterou jsme zapomenuli. Máte časové? Máte, to byla dneska na pěkně. Máme taky slahu. Máte. Máš 70. Pan hejtman i pan starosta mají čas. Půjdeme, kam řeknete. No to se nám líbí. Já jsem říkala, čerou, mladý, hoši sami. Dělejte tu do tu kroniku, tak pojďme na kroniku. Jo, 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 tak my jdeme teda tu kroniku. Co říče? Ještě přicházíme, ještě přicházíme. Ne, ne, ne. Tak já nic nemůžu. Tak já to už jen. Ale není. Tady máme ten fotograf. Dobrý, já se takhle spustím. Jo, no, tak. Zakrývejte nám ten pana Zdorovskou. Jsme znalci, my se posuneme, aby jsme byli vidět. Počkejte mě. Ještě zvrtněte ten fotograf. Tak jo, jo, super. A tu, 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 t
tam je kolik. Já jsem už vzpomínal. Ještě si odejte dopředu, protože on je pan starosta s tím malej. Jdeme mě teda potom. Já nevím. Ježišmarja, pak prosím. Oni mi to dali. Můžu vidět. Děkujeme za přivítání. Děkujeme za přivítání. Bylo to skvělý. Pojďte na směr Arie, pochodem pod. Tak ať se vám daří a vyhrajete. Já jsem těžit. Nás to baví. Nás jo, nás jo. Děkujeme. Počkej, jste.
Tak pojďte se nám prosím podepsat tady do knihy. Já pořád čekala, když nastoupíte do vlaku, ono to se mnou jo, bude. Tady klidně, tady jsou občané, takže tady máme takhle tu stránečku, že to byl vlak. A tak tadyhle na tu druhou hned radši. Tak. No, to bude hezky. Psát věnování je moje nejulubenější vstupní. Hezky se uspívat u toho, jste posené. No právě, to je, víte, jak to mají chlapi dvě věci na jednou. Ježíš, tak se do koleny. Já nevím, ještě asi budeme. No, je to rozebraný. Šroubek malej. Tak máme technickou závadu na šroubeku a sebou. Zrovna, když tady máme největší návštěvu z kraje. A ty tady rozvěš o zemou. To byla ráno. No. Ale ono to ne, hele. No, podívej, Krista to tam. Krásný. Máme pana hejtmane, pod dřepu. Kdo z vás to má, co? Je, pardon. Děvčata, já si myslím, že bychom si tady mohli na tebe nechat. Mě se mu určitě líbilo. On to ale zná z hrádku, že jo. Trný kraj před tvůj hlad, krásný kraj, jak medlíko, každý můj měla zrát. A jeden mladšíček s kruňačkou zpívají mě. Záčko nezpívají se, co se nezbývá. Ten černý kopeček a na něj zámeček a ten rozčivován. Kdybych snad dosvětla zabloudil, vše co mám za to bych dal. Černého dne jsem se narodil, kam bych to zůžil. Děkujeme za přivítání, bylo to tady moc pěkný. Děkujeme. Knihu, vemte knihu a hezký zbytek dne. Mám taky nashledanou, hezký víkend. Hezký nashledanou. Tak máme taky rozloučím, nashledanou.